Těm z cizinců, kteří se připojili k Hospodinu, aby mu sloužili, a z lásky k jeho jménu se stali jeho služebníky praví. Všechny, kdo dbají na to, aby neznesvěcovali den odpočinku, kdo se pevně drží mé smlouvy, přivedu na svou svatou horu. A ve svém domě modlitby je oblažím radostí. Jejich oběti zápalné a obětní hody dojdou na mém oltáři zalíbení. Můj dům se bude nazývat domem modlitby pro všechny národy. Je výrok panovníka Hospodina, který zhromažďuje zahnané z Izraele. Zhromáždím k němu ještě i další, k těm, kteří už k němu byli zhromážděni. Dveře Božího domu jsou otevřeny do kořán. Dokonce i pro nás, cizince, pohany, kteří jsme vůbec nepatřili k těm, s kým Bůh uzavřel svou smlouvu. Jsou otevřeny pro všechny, kdo milují Boha a kdo se stali jeho služebníky. Abychom zde, v Božím domě, mohli spolu s ostatními slavit bohoslužbu. Aby tu Bůh slyšel naše modlitby. Aby tak byl jeho dům i naší radostí. Pravda. Modlitebna a spolu s ní i ty radosti společné bohoslužby jsou nám teď už nějakou dobu odepřeny. Mrzí nás to. A těšíme se na dobu, kdy ta omezení konečně skončí. Naštěstí však Boží dům nejsou jen cihly a zdi. Je tu také i ten duchovní dům, který nám zůstává stále otevřen. I když se tedy nyní můžeme spolu spojit jen v duchu a online, což není tak úplně ono, díky Bohu za to. Díky Bohu, že s ním můžeme být beze všech omezení. Vítám vás na další z našich virtuálních bohoslužeb a přeji vám, abyste i přes všechna ta omezení mohli zakoušet plnost té radosti, kterou vám Bůh chce dnes dát. Přišla jsem, kvůli tobě, pane můj, kvůli tobě, přišla jsem. Očekávám se svou mocí přijít dnes k nám.
pomocí přines k nám. Jen kvůli tobě přišel jsem. Kvůli tobě, pane můj. Kvůli tobě přišla jsem. Pondělka se přece jen rozvolňují některá vládní opatření. Na bohoslužby v Husinci to žel pořád ještě stačit nebude. Avšak ve Vodňanech se už budeme moci sejít hned v pondělí na skupince u bratra Františka Mináře od 18 hodin jako obvykle. A také i příští neděli na bohoslužbě od 10 hodin v kostele Československé církve husitské. Na příští neděli připravujeme také i svatou večeři páně. Ve Vodňanech už to bude moci být naživo. Ale jinde zatím jenom virtuálně. Prosím, připravte si doma svůj vlastní chléb a víno. Na dnešní neděli bratr David Novák, předseda Rady církve bratrské, vyhlásil den modliteb a případně i postu. Děkujeme Bohu, že nás chrání a uzdravuje. Modleme se dál za nakažené a nemocné, za ty, kteří jsou ohroženi, za ty, kdo pracují ve zvýšeném infekčním riziku s nakaženými, za ty, kdo nyní nemohou pracovat a tak přišli o svůj výdělek buď úplně nebo z části, za ty, kdo zůstali sami, také i za naši vládu a vůbec za ukončení této pandemie. Plánovaná listopadová akce k výročí Jana Amose Komenského musela být odložena zatím na neurčito. Velmi mne povzbudilo naše online setkávání na Google Meet zejména v neděli v 10 hodin, ale také i ve středu v 19 hodin. A tak vás dál zvu k těmto setkáváním a společným modlitbám. Informace nutné k vašemu připojení najdete na našem zborovém webu či kalendáři. Raduji se, že jste všichni v pořádku a těším se na setkání s vámi. Také už vám to přijde tak dlouhé. Zatím nám nezbývá, než si cvičit svou trpělivost. Zdravím vás všechny a moc se těším na setkání s vámi. Boží pokoj ať je zůstává s vámi. Zdravím z Husince, od nás od Linsmajerů. Doufám, že se máte dobře. Já se mám tak nějak pořád stejně, třeba každý den. Vlastně se můj se skládá z toho, že pracuji do školy, zhruba od 9 do 6. Mezi tím nějaký ten oběd, malinká pauza, ale tak je to pořád stejný a je to dobrý, tak že vlastně stíhám tak nějak průběžně dělat pořád to, co mám, tak to jsem za to rád a Pan Bůh mě provází takovým pokojem. Tak za to jsem moc rád a takže tolik z mýho života. A rád bych s váma sdílel něco, co mě trošku oslovilo dneska, když jsem měl své zamyšlení duchovní. Já čtu Římanům a dneska jsem četl 8. kapitolu, 2. část. Ale při čtení toho textu jsem se trošku zamyslel už vlastně nad celou tou kapitolou, kterou jsem přečetl. Teda nad celou tou knihou, kterou jsem přečetl do té doby. Vlastně od té první kapitoly až do nějaký té 7. 8. A trošku jsem se zamyslel nad tím, vlastně, co tam apoštol Pavel říká a po jakých hlavních bodech to jde. A tak to bych rád s váma sdílel. Vlastně apoštol Pavel vystihuje boží dílo jako takový v tomhle světě, v celém čase. A vlastně zastavuje se u takových dvou důležitých vlastně třech důležitých bodů. A prvním z nich je Adamův hřích, čili první hřích, který vlastně nás všechny jako lidstvo uvedl do toho, že jsme pod, on to nazývá zákonem hříchu. A druhý takový moment je, kdy izraelský národ dostal, nebo vlastně lidstvo celý, ale reprezentovaný izraelským národem, tak dostali zákon od Boha, čili vlastně zjevenou jeho vůli, zjevenou nějakým způsobem, zjevený to, co Pán Bůh jim chtěl o sobě ukázat.
A tím byl právě odhalený ten hřích. A tím se ale taky stalo to, že hřích vlastně se nějak probudil a začal mít větší vliv, protože se začal právě bránit tomu, že byl určený. A tak lidi začali poznávat, že nejsou schopní dodržet ten zákon, jednat tak, jak si to Bůh přeje. A třetí taková věc velká bylo dílo Pána Ježíše Krista tady na zemi, hlavně jeho ukřižování a vstání z mrtvých. Z mrtvých stání. A díky tomu vlastně my máme spasení, díky tomu jsme osvobození od hříchu, od toho zákona, vlastně tomu jsme umřeli, když jsme umřeli spolu s Kristem a můžeme žít novým životem, který nám dává Duch Svatý, nebo ke kterému nás zmocňuje Duch Svatý. A vlastně jsem si uvědomil, že v té knize Římanům, v té části, je to sice rozebraný, ale když si to přečteme takhle, jak bych to řekl, po povrchu, nebo když se zastavíme, nebo shrneme si tu kapitolu, nebo teda tu knihu v téhletý rovině těch zásadních momentů, tak na mě to teda působilo tak, že mě to hodně pozbudilo a ukotvilo i v tom, čemu věřím. A vlastně je to takový krásný zopakování si toho, co se vlastně děje a kam směřujeme. V té osmé kapitole apoštol potom dál rozebírá utrpení, a který zažíváme na zemi. Vlastně dospívá k tomu, že je to utrpení mnohem, mnohem menší než svojí měrou, než ta sláva, která potom přijde, když to utrpení překonáme. A ještě trošku bych se zastavil u toho utrpení, co to vlastně je, nebo jak si to představit. Myslím si, že utrpení si tady nemusíme představovat pouze jako nějaké mučení nebo tak, ale je to vlastně jakákoliv těžkost při rozhodování, nebo to, když prostě bojujeme proti těm našim touhám tělesným, který nejsou duchovní, který nevedou vlastně k tomu, k čemu chceme dospět. Čili k nějakému hlubokému štěstí, k naplnění života. A tak v tomhletom utrpení, který máme překonávat, nás právě apoštol Pavel povzbuzuje tím, že nám dává výhled, kam to vede, kam směřujeme a může nás to ukotvit. Zároveň nám nezastírá, že tahle naše víra je založená na naději, nebo spasení je založený na naději a ne v nějaký jistotě, která by se dala nějak ověřit. A my víme, proč jsme se rozhodli pro se spoléhat na tu naději. Víme to každý osobně, protože to v nás způsobilo setkání se s Ježíšem nebo nějaký ten účinek toho evangelia, který jsme přijali. A tak to je moje povzbuzení i pro vás, který jsem já dneska přijal. A to spolehnout se na to, že naděje je naděje a že ta naděje nesklame. Tak to je ode mě asi všechno, co bych vám chtěl říct za sebe. Pane Bože, náš nebeský Otče, děkujeme ti za to, že u tebe je pro nás místo vždycky a v každém čase. Díky, že jsi s námi, že nás chráníš, vedeš, podpíráš a dáváš nám dobrou naději, slyšíš naše modlitby. Díky za to, že nás máš rád a tak nám neustále prokazuješ své milosrdenství. Být s tebou, být tvý, je naše největší radost. Prosíme tě, uzdravuj nemocné, ochraňuj i ty, kdo se o ně starají. Povzbuzuj osamocené. Postarej se o ty, kdo přišli o své příjmy a zakouší teď nejistotu budoucnosti. Vysvoboď nás a odvrať od nás tuto ránu. Prosíme tě za naši vládu, za ty, kdo nesou břemeno odpovědnosti. Dávej jim moudrost a prozíravost. Děkujeme ti za své bratry a sestry. Toužíme po společenství církve, moc nám chybí. Prosíme, otevři před námi i tyto dveře.
Těšíme se z toho, že přeci smíme společně přemýšlet o tvém slově a slyšet tvůj hlas. Že jsme spojeni nejenom online, ale předně tvým duchem. Prosíme tě, navštiv nás a mluv k nám. Buď s námi. Amen. Křesťané spolu scházejí ve jménu tvém, vás je jednotní. Právě tam si zaslíbil, že budeš přítomný. Dnes víme, náš Bůh je na tomto místě přítomný. Přivítejme Pána v tomto chrámě, ať ho Boží sláva naplní. Svému Bohu zpívejme a hrajme píseň spasený. Přivítejme Pána v tomto chrámě, ať ho Boží sláva naplní. Svému Bohu zpívejme a hrajme píseň spasený. Kde se křesťané spolu scházejí ve jménu tvém, vlásce jednotní. Právě tam si zaslíbil, že budeš přítomný. Dnes víme, náš Bůh je na tomto místě přítomný. Přivítejme Pána v tomto chrámě, ať ho Boží sláva naplní. Svému Bohu zpívejme a hrajme píseň spasený. Přivítejme Pána v tomto chrámě, ať ho Boží sláva naplní. Svému Bohu zpívejme a hrajme píseň spasený. Přivítejme Pána v tomto chrámě, ať ho Boží sláva naplní. Svému Bohu zpívejme a hrajme píseň spasený. Přivítejme Pána v tomto chrámě, ať ho Boží sláva naplní. Svému Bohu zpívejme. Spolu s celou naší církví teď budeme otevírat a číst žálm 122. Žálm 122. Poutní píseň Davidova. Zaradoval jsem se, když mi řekli, půjdem do Hospodinova domu a naše nohy již stojí ve tvých branách, Jeruzaléme. Jeruzalém je zbudován jako město, semknuté v jediný celek. Tam nahoru vystupují kmeny, Hospodinovi to kmeny, Izraeli na svědectví vzdát Hospodinovu jménu chválu. Tam jsou postaveny soudné stolce, stolce Davidova domu. Vyprošujte Jeruzalému pokoj. Kéž v klidu žijí ti, kdo tě milují. Kéž je na tvých valech pokoj. Kéž se tvé paláce těší klidu. Pro své bratry, pro své druhy vyhlašuj, budíš v tobě pokoj. Pro dům Hospodina našeho Boha usiluj o tvé dobro. Čtete rádi žalmy? Hádám, že ano. Vždyť patří mezi ty vůbec nejoblíbenější biblické knihy. Zřejmě proto, že jsou to modlitby, které vycházejí z hlubin lidského nitra a odrážejí velice širokou paletu lidských citů a zápasů. Smutek, bolest, strach
ale i naději, odvahu a víru. Vyznání vlastní viny, bezmoci, je radost Božích smilování, z jeho veliké moci a vítězství. Všimli jste si někdy, kolik těch žalmů vyjadřuje zvláštní mimořádný vztah až i lásku k chrámu, Božímu domu, stejně nebo podobně jako tento 122. žalm. Zaradoval jsem se, když mi řekli, půjdem do Hospodinova domu. Proč? Protože Boží dům, jeho svatyně, je něco nanejvýš dobrého, výborného, přímo skvělého. Na to já se vždycky moc a moc těším, chodím tam tak rád. Tu příležitost si nikdy, ale nikdy nenechám ujít. Že se chystáte na bohoslužby do Hospodinova domu. No výborně, to je skvělé, jasně, že jdu s vámi. Už jsem nachystaný, běžím. Přitom nemohu rozhodně chybět. A David hned vybíhá ze svého domu, aby se ochotně připojil k onomu zástupu mířícímu do Božího domu. A už ho vidíme, jak tam v jeho čele radostně a nadšeně poskakuje, stejně jako když onehdy vnášel truhlu smlouvy do Jeruzaléma. Nevím jak vy, ale já si to představuji tak nějak podobně. Pro Davida to prostě není zvyk. A už vůbec ne povinnost, natož nuda. Ale radost. Všimli jste si někdy, v kolika žalmech zaznívá takový podobný mimořádný vztah ke svatyni Božímu domu? Já jsem jich napočítal hned 18. A to není málo, že ano? 18 žalmů, ve kterých nejenom David, ale i ostatní žalmisté vyznávají, jak jim Boží dům přirostl k srdci, jak jim na něm záleží, jak je pro ně mimořádně důležitý. Mezi ty nejznámější a nejvýmluvnější patří bezesporu žalm 84., kde čteme ta známá slova. Jak je tvůj příbytek, milý Hospodine zástupu? Má duše zmírá stezkem po Hospodinových nádvořích. Blaze těm, kdo bydlí ve tvém domě, mohou tě zde vždycky chválit. Den v tvých nádvořích je lepší než tisíce jinde. V 26. žalmu pak přímo čteme i vyznání lásky. Hospodine, zamiloval jsem si tvůj dům, v němž bydlíš, místo, kde má příbytek tvá sláva. Poslyšte, nepřijde vám to zvláštní a možná až trošku nepatřičné? Neměli bychom v těch žalmech místo vyznání lásky k Božímu domu raději číst vyznání lásky k Pánu Bohu samotnému? Tak jako například v žalmu 42. Jako laň dychtí po bystré vodě, tak dychtí duše má po tobě, Bože, po Bohu žízním, po živém Bohu. No ano, tak je to správně. Bůh je hoden naší lásky na prvním místě. To po něm máme toužit ze všeho nejvíc, protože on je víc, mnohem víc než jeho dům, než nějaké zdi a kameny, než bohoslužba, která se v nich odehrává. Copak nejde o něj samotného? Především o něj. Nejspíš mi teď namítnete, dobrá. Ale pro Davida a ostatní žalmisty to tak nějak vzájemně splývalo. Když oni mluví o své lásce k Božímu domu, mluví vlastně i o své lásce k Bohu, protože do toho Božího domu chodí kvůli Bohu. Vždyť ho tam uctívají, tam se s ním setkávají. To jistě ano. Ale řekněte sami, co pak tomu nutně potřebujeme nějaký dům, svatyni, ty zdi? Co pak tomu nutně potřebujeme bohoslužbu? Jak to měli například Abraham, Izák a Jákob, ti velicí praotcové a svědci víry? Vždyť neměli žádný chrám, ba dokonce ani stánek. Ano, tu a tam si příležitostně někde udělali oltář, to je pravda. Ale bylo to při různých příležitostech a na různých místech. Neměli nějaké jedno zvláštní místo, kam by pravidelně přicházeli. Někdy se k tomu oltáři i vrátili, ale někdy také šli úplně jinam. Když už tedy neměli nějaké zvláštní místo či prostor, měli snad tedy alespoň nějaké pravidelné bohoslužby? No, modlili se, uctívali Boha, obětovali mu.
Ale to byla spíš taková osobní nebo domácí pobožnost, než nějaká bohoslužba, jaký známe později, natož bohoslužba pravidelná. Vždyť i samotné svěcení soboty přišlo vlastně až s Mojžíšem. Takže oni neměli nějaké zvláštní místo, kam by pravidelně chodili. A neměli ani bohoslužbu, tak jak ji rozumíme. A znamenalo to snad pro ně nějakou újmu. Byli snad kvůli tomu Pánu Bohu dál. Ale vůbec ne. Oni mu byli na blízku, byli s ním. Měli Boha a vůbec nepotřebovali chrám ani jeho bohoslužbu. Nechybělo jim to. Nakonec, když už potom byl postaven chrám, ve kterém se pravidelně konaly bohoslužby, copak se tam všichni Izraelci mohli pravidelně dostat? No, to mohli zvládnout na nejvýš jen ti, kteří bydleli v Jeruzalémě a v blízkém okolí. Ale co ti ostatní? Ti ze vzdálenějších měst, z Galileje nebo za Jordání? Oni se tam mohli dostat tak akorát na svátky. Ostatně s tím už tak počítal i Mojžíšův zákon. Byli snad dál Bohu jen proto, že nechodili nebo nemohli chodit pravidelně do Božího domu na bohoslužby? Jistě, že ne. Nakonec, když David sám musel utíkat a skrývat se všude možně před Saulem, jaký on měl přístup ke stánku smlouvy, k oltáři a k bohoslužbě? Veškerý žádný. A zase se musím ptát, byl snad proto Pánu Bohu nějak dál? Rozhodně ne. Vždyť právě tam tehdy zakoušel ty mimořádné boží zásahy do svého života, jak o nich čteme nejenom v žalmech. Myslím, že nebudu příliš přehánět, když povím, že tam zakusil mnohem větší boží přítomnost a moc, než kdy potom na bohoslužbě v Božím domě. Ty jeho největší zkušenosti s Bohem vůbec nebyly z Božího domu a bohoslužby v něm. A tak podobně to nebylo jenom s Davidem, ale i s mnoha dalšími. Chci říci, vztah k Bohu neurčuje chrám, ani modlitebna, ba ani bohoslužby. Bůh na tom není nijak závislý a nepotřebuje to. Dokáže se s námi setkávat a také se setkává kdekoliv jindy a jinde. Nakonec ty největší zkušenosti s ním míváme často odjinud. Takže pokud s Bohem nežijeme sami ve svých všedních dnech, pak to vlastně žádná bohoslužba a modlitebna nenahradí ani náhodou. Nedělní zbožnost, žitá jen modlitebně, nestojí za nic, je vlastně zbytečná, marná. Běda, kdyby nám modlitebna či bohoslužba měla nahradit Pána Boha samotného. Ostatně předtím už dávno Bůh varoval svůj lid ústy proroku. Někdy dokonce velice ostře, když říká, kdybyste raději chrám úplně zavřeli a zrušili i ty bohoslužby, aspoň bych se nemusel dívat na to, jak mě tím urážíte. Ne, kdepak, on není nijak závislý na našich modlitebnách a bohoslužbách. Vždyť chce s námi být pořád a všude. Setkávat se s Bohem a naslouchat mu jen modlitevně při bohoslužbě. To je málo, to je příliš málo. Tím bychom ho jen uráželi. Myslíte si, že to David nevěděl? Ale jistě, že věděl. Dobře to věděl, i když psal tento žalm. Však on žil s Bohem opravdu pořád, každý svůj den. Dokonce i tam ve vyhnanství, bez chrámu a bez bohoslužby, mluvil s Bohem. Zakoušel jeho blízkost i jeho moc. O tamtu, a ne z Božího domu, měla opravdu ty největší duchovní zkušenosti. Přesto však, jak tu čteme, Božím domem a společnou bohoslužbou nijak nepohrdá. Nepovažuje to za zbytečnou ztrátu času. Něco, bez čeho by se mohl nakonec také docela dobře obejít. Právě naopak. On tam chodí rád, s velikou chutí. On potom touží, on to potřebuje. Opakovaně se vyznává z lásky k Božímu domu. A když tam někdy nemůže, když na té bohoslužbě nemůže být, nese to velmi těžce, jako ztrátu. Jak to? Proč? Protože to místo je svaté zvláštní Boží přítomností a jeho zaslíbeními.
Vždyť je to místo, které si nevymysleli a nevybrali lidé ze své libovůle. Ale vybral, vyvolil si ho sám Bůh, aby tam přebývalo jeho jméno. Ano, i když ho nemohou pojmout ani nebesa nebes, natož pak nějaká lidská stavba, byť i sebevznešenější. Přesto si toto místo vyvolil a naplnil svou slávou jako podnož svých nohou. Tady. A ne na kdejakých posvátných návrších se má odehrávat bohoslužba Božího lidu. A modlitby pronesené s tváří obrácenou k tomuto místu mají potom zvláštní zaslíbení. To je to místo, kde Bůh zjevuje své pravdy, své soudy a promlouvá ke svému lidu. Místo setkání s Bohem. Alespoň tak je tomu ve Starém zákoně. Za to v Novém zákoně jakoby chrám, co by místo bohoslužby úplně ztratil svůj význam, že ano? No pravda, nejprve se i křesťané shromažďovali v chrámě a účastnili bohoslužeb Izraele. Ale jak mezi nimi přibývalo pohanů, nebylo to už dál možné a křesťané se museli začít scházet jinde a sami. Nejprve v domech těch zámožnějších. Když potom přišlo pro následování, tak třeba i v katakombách. Až mnohem později se dostali k tomu, že si mohli vybudovat vlastní shromažďovací prostor první baziliky. Ale zprvu se shromažďovali všude, kde se jenom dalo. Neměli chrám nebo kostel. Ano, nepotřebovali ho. Přesto, i když se to měnilo podle okolností, možností a potřeb, vždycky měli nějaký prostor pro setkávání, pro společnou bohoslužbu. Nějaké promodlené místo, kde zaznívá Boží slovo, evangelium, kde se Bůh dotýká lidských srdcích. Ano, dalo by se říct nějaké svaté místo, kterého je třeba si vážit a chránit ho. Ano, David má rád i ty prostory Božího domu, tehdy vlastně ještě stánku. Těší se tam. A ten pohled ho vždycky povzbuzuje. Ale přece jen víc než o samotný dům, ten prostor mu jde o to společenství a setkávání, o společnou bohoslužbu. Pohled na zástup Izraele, přicházející z různých končin a kmenů, na společnou bohoslužbu, vzdát chválu Hospodinovu jménu, toho naplňuje radostí. Musí se k ním přidat, nemůže zůstat stranou. Rád s nimi půjde. Těší se z toho, že ne sám, ale spolu s nimi se svými bratry a druhy zde bude chválit Boha. Poslyšte, to je to společenství Božího lidu opravdu až tak skvělé, aby se tam tolik těšil. Copak tam nejsou i takoví lidé, se kterými si zrovna moc nerozumíme, nebo co hůř, kteří nás všelijak zranili? Lidé, na kterých vidíme nejenom nějaké ty nedostatky, ale i selhání a hříchy. Ano, jsou tam. Ani David nebyl žádný naivka. On si to společenství nějak neidealizoval. Setkával se s všelijakým zlem i uvnitř Božího lidu. Přesto ho to neodradí. Ono mu to neznechutí tu společnou bohoslužbu. Možná i proto, že si je sám dobře vědom svých vlastních nepěkných selhání. On se na tu bohoslužbu těší a raduje se z ní, touží po ní, nemůže zůstat stranou. Přes všechny možné slabosti a nedostatky Božího lidu je pro něj toto společenství velmi vzácnou, potřebnou hodnotou. Nový zákon tuto myšlenku potom ještě víc podtrhuje a rozvíjí, když mluví o církvi jako Kristově těle, složeném z různých údů, které se navzájem potřebují. Bez kterého nemůžeme vlastně sami vůbec být a zůstávat. Díky Bohu, že jsme závislí na něm, a ne na kostele nebo modlitevně na nedělní bohoslužby. Díky Bohu, že on s námi chce a může být všude, kdekoliv a kdykoliv. Právě teď, za těchto mimořádných okolností, kdy se nemůžeme volně scházet, máme zvláštní příležitost si to uvědomit a prohloubit svůj osobní vztah s Bohem, tím více k němu přimknout. Díky Bohu, že v dnešní době máme oproti minulosti technické prostředky, jak se i nadále setkávat, mluvit a modlit se spolu po telefonu, nebo se dokonce přitom i vidět po internetu na nejrůznějších platformách.
Je to opravdu veliký dár a příležitost. Využívejme ji. Nakonec není to vhodná průprava na dobu, kdy se církev opět ocne v nemilosti? Avšak virtuální církev, virtuální tělo Kristovo někde na síti, na internetu, bez osobního setkávání a třeba někdy i střetávání s lidmi z masa a krve i s jejich případnými nedostatky. Bez toho je to jen ubohá náhražka. Neříkám, že třeba na internetu nemůžeme být povzbuzeni a posíleni, ale dlouhodobě to nestačí. Něco důležitého přitom vždycky ztrácíme. Važme si toho, že máme prostor pro setkávání, pro společné modlitby a uctívání, kde zaznívá Boží slovo, promodlený prostor pro společnou bohoslužbu, pro tolik nejrůznějších aktivit. A vyprošujme mu požehnání, tak jako David. Važme si však především společenství Božího lidu, toho osobního setkávání, ať už se odehrává kdekoliv, svých bratří a sester. Připojíme se jako David s radostí k tomuto společenství lidí různých kmenů, tedy různého smýšlení a někdy i jednání. Usilujme o jejich dobro, o pokoj pro nás všechny. Modleme se za něj. Ať nezůstane čistě jen upřání. Ale je třeba na tom zapracovat, něco pro to osobně udělat, nasadit sám sebe. Jak říká David a jak nám v tom jde i sám osobním příkladem. Hledejme, čím bychom mohli tomu společenství prospět. Stojí to za to. Pro dům Hospodina, našeho Boha. Pro své bratry a druhy. Toto jsem chtěl dnes zvlášť zdůraznit. Za prvé, nejsme závislí na modlitevně a na nedělních bohoslužbách. Děti mimo ně se můžeme a máme setkávat se svým Bohem, žít s ním. Běda, kdyby naše zbožnost měla být jen tou nedělní. Za druhé, přece však jak modlitebna, tak především společenství a bohoslužba církve má svůj zvláštní význam, zaslíbení i požehnání. Třeba i s námi, těmi všelijak nedokonalými lidmi. Však potřebujeme ty ostatní údy. Jsou pro nás nezbytné. Konečně, proto nezůstávejme stranou, važme si toho společenství, radujme se z něj. Využijme každou příležitost se k němu připojit a zapojit se. Usilujme o jeho pokoj a dobro, modleme se za něj. Pracujme na tom. Amen. Spoj nás jedno, Pane.
Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za to, že nejsme závislí na nějakých vnějších věcech, na modlitebnách nebo i nedělních bohoslužbách. Protože ty jsi a zůstáváš s námi vždycky a všude. Překonáváš všechny možné překážky. Děkujeme ti, že k nám promlouváš skrze svého ducha a své slovo. Děkujeme ti, že nás ujišťuješ svou láskou i slitování. Ty jsi náš pokoj, naše naděje i radost. Díky, že spolu s každou zkouškou nám dáváš sílu, abychom v ní mohli obstát. Díky, že i v této situaci máš pro nás připravené východisko. Děkujeme ti za to, že také máme prostor posvěcený tvou přítomností i modlitbami těch, kdo nás předešli. Že se máme kde scházet, kde se společně modlit a chválit tvé jméno, kde smí pravidelně zaznívat evangelium. Díky za naše sestry a bratry, za společenství sboru, církve tvého lidu. Chybí nám. Prosíme tě, otevři ty zavřené dveře, ať se můžeme opět společně scházet, sdílet, naslouchat tvému slovu, společně tě chválit a uctívat. Prosím, buduj a posiluj svou církev v tomto světě, abychom tu mohli naplnit svůj úkol. Buduj i to naše společenství, náš sbor. Překonávej překážky v nás i mezi námi a spojuj nás v jedno. Naplňuj nás svou vzácnou a uzdravující láskou. Uč nás myslet na ty druhé a sloužit jim, hledat jejich dobro. Naplňuj nás, prosím, svým pokojem. Amen. Slyšte prosím ještě vyslání a požehnání. Když jste nyní přijali pravdu a tak očistili své duše k nepředstírané bratrské lásce, z upřímného srdce vytrvale se navzájem milujte. Nech Pán dá bohatě růst vaší vzájemné lásce i lásce ke všem, tak, jako i my vás milujeme. Ať posílí vaše srdce, abyste byli bezúhonní a svatí před Bohem, naším Otcem, až přijde náš Pán Ježíš se všemi svými svatými. Amen. A vidím, že ta taťka. Ahoj, tati. Kde jsi pak dneska byl? Dobrý den všem. Dneska jsem po práci jenom chvíli dláždil ve sboru, protože ty předchozí dny už mám za sebou kopání elektriky u Veselých,
Původně jsem vás chtěl pozdravit ze Zákopu, přímo z Montérek, což je mi úplně nejbližší oděv. A při práci se nejradši setkávám s lidmi. Ale přesto bych rád využil této příležitosti, abych pověděl i pár slov a k tomu, co v té covidové době asi nejvíc prožívám. Nejvíc si uvědomuju takovou lidskou beznaději, kdy vlastně řada lidí se kolem nás bojí smrti a snaží se nějakým způsobem tomu riziku vyhnout. A přitom jsem hodně musel přemýšlet o takový beznaději, která v tomhletom světě je, i o tom, co všechno člověk produkuje a jak se to lidský hodně vzdaluje tomu božímu. A čím víc jsem o tom přemýšlel, tak na mě padala taky taková určitá beznaděj, protože mi vynikalo to, jak to naše lidství je opravdu Bohu vzdálený. A tak jsem znova v tom všem volal k Bohu a prosil ho, aby pozvedl moji duši a aby mi dal vidět právě tu naději, o který mluvil Kubík. A je skvělý, že když k němu voláme, tak nás slyší a tak odpovídá a pozvedá naši duši a i ty naše někdy chmurné myšlenky může naplnit nebo změnit na to, aby byly myšlenkami radostnými a aby byly právě myšlenkami plné naděje. Nevím, jak vy naplňujete svůj čas, ale já jsem přesvědčen, že ať už žijeme v jakékoliv době, a to ať už máme možnost dělat to, co jsme byli zvyklí doposud, nebo nemáme, tak v každé době Pán Bůh má pro nás něco připraveno. A nemusíme říkat, že nejsme vhodný pro to a pro to a pro něco jiného, co třeba druhé je, ale každýho z nás si Pán Bůh chce k něčemu použít, aby bylo oslaveno jeho jméno, dokud jsme tady na zemi. A tak bych vás všechny chtěl pozbudit k tomu, abyste se modlili a hledali u Otce to, k čemu vás právě ten konkrétní den chce použít a mohli tak i všechny dny prožít radostně. Amen. Amen. Mějte se hezky a s Panem Bohem.